Takže vítáme všechny, co se díváte na tento rozhovor. Dnešní rozhovor dělám s Klárkou. Ahoj. A dnešní rozhovor bude s paní učitelkou Vojtíkovou, která na naší škole učí angličtinu a němčinu. Dobrý den. Jako první otázku jsme si připravili, proč jste se rozhodla být učitelkou, co vás tomu táhlo? To byla taková docela dlouhá cesta. No, jako malá jsem si samozřejmě na učitelku ráda hrála, ale na moje škola byla taková, nebo školní docházka taková trošku jiná než ta vaše. To byly těžké osmdesátky, takže dneska totální retro a prostě ta škola vypadala úplně jinak. Ale já jsem si na školu ráda hrála. Pro mě takový synonymem bylo, když učitel musela mít klíče a prsty. To jsem vlastně pokoukala od naší jedné učitelky, takže doma jsem to tak vždycky praktikovala, svazek klíčů, měla jsem připravené svoje prověrky a hrála jsem si na školu. No, potom se mi to trošku zamotalo, studovala jsem jazyky, ale vrátila jsem se zpátky ke škole, protože během toho studia, které jsem potom vlastně jakoby ukončila, tak jsem dostala nabídku učit na zástup na 3 týdny. Učila jsem němčinu, angličtinu a musím říct, že se mi to tak zalíbilo, že jsem opravdu s brekem odcházela a od září jsem do té školy nastoupila. Takže ta cesta byla taková potom naopak, že já už jsem učila, ale pořád jsem neměla vysokou školu, takže jsem si ji nakonec po několika letech dodělala a zpátky jsem vlastně do té učitelské garáže takhle zacouvala. Že přes takový sen být učitelkou, potom přes nějakou malou odbočku jsem se vlastně učitelkou stala a učím už pekelně dlouho. A jaký typ studenta jste byla? Jakože byla jste hodná, vzorná, nebo jste jako právě opačně? No, tak tady vám žádný bulvár nenaplním. Já jsem byla opravdu hodná, vzorná žačka. Dneska by se to možná nazvali takovým tím slovem jako šprtka prostě. Já jsem se učila dobře. Musím říct si, že jsem měla takové kuriozní vysvědčení. Na druhém stupni jsem měla vždycky samé jedničky a jednu dvojku z tělocviku. To byla taková stálice, opravdu. Takže opravdu seděla jsem fakt v té první lavici u učitelského stolu a všechno jsem měla, úkoly jsem plnila, úkoly mě prostě bavily. Asi proto je to teďka těžké pochopit, když ty děti tak lajdačí, že to nemají nastaveno tak stejně, jako jsem to měla já. Takže já jsem nezlobila, nic takového se tam prostě nedělo. Mě hodná holka, byla jsem pokladníka, jsem dělala ve škole, nástěnkáře, takže jsem měla i funkce a takové to bylo, no, takové poslušné, no. A pamatujete si třeba na nějaký vtipný zážitek, když jste chodila do školy? Když jsem chodila do školy, nějaký vtipný zážitek, jak říkám, to byla úplně jiná škola. My jsme se o těch přestávkách úplně jinak bavili. Tam opravdu největším takovým zrušem bylo, my jsme neměli žádnou techniku, žádné mobily, nic. Takže my jsme se bavili takovým prozaickým způsobem. Ještě byly vlastně tabule na houbu, takže jsme prostě házeli po sobě houbu. Asi takový vtipný, no, dalo by se říct si průšvih. Jednou jsem rozbila vázu na základce, to je opravdu ten největší hřích, který prostě mám. A jinak jako nic mi takhle prostě nenapadá. Potom ještě jeden takový průšvih, co jsem měla jako ve škole. Trošku teďka je to vtipné, předtím to byl průšvih v hodině šití, které jsme měli v 8. třídě. Já jsem vlastně končila v 8., do 9. jsme nechodili. A v 8. třídě při hodině šití jsem chtíc nechtíc prokopla tu šlapku, že jsem v ředitelně skončila prostě se šlapkou z elektrického stroje. Ano, a jako ten největší průšvihář jsem dostala kartáč na koberečku a musela jsem to vlastně celé buď nahradit, anebo sehnat novou šlapku. Takže to mám takovou vtipnou jakoby vzpomínku, no. Víme, že ráda cestujete. Máte nějakou oblíbenou destinaci, kam se ráda vracíte? No, tak já, moje srdce určitě vlastně hoří pro Afriku. Já mám ráda takové ty, mám ráda teplo. Já bych určitě na dovolenou jela s panem učitelem Kolenkem do severské zemí, ale já třeba na dovolenou jezdívám s paní učitelkou Seidlovou, jsme několikrát byli, takže máme tam společné to moře, teplo. A tam, kde to mám ráda, tak tam se ráda vracím. Takže já se ráda opakovaně vracím prostě do Egypta, ale mám taky ještě spoustu cestovatelských snů, kam bych se chtěla podívat. Mám to ráda i tady v Evropě, chtěla bych třeba projet
ještě spoustu tady evropských hlavních měst. Chtěla bych se třeba podívat do Jižní Ameriky a mám potom takové, spíš než cestovatelské, takové cestovatelské prostě zážitky bych chtěla. Chtěla bych navštívit nějaké třeba ještě poutní místo, protože mě láká, jestli tam je nějaká taková ta energie, takové to nějaká ta magie, to čaro vlastně ve vzduchu. Láká mě Izrael, tam bych se určitě chtěla podívat, lehnout se a nechat se unášet vlastně v tom, v mrtvém moři. Takže těch snů ještě je spousta a doufám, že si jich co nejvíce těch cestovatelských snů vlastně splním. A objevím třeba z něco takhle úplně náhodou, co mě překvapí a co jsem ani nečekala. To je právě na tom cestování taky to krásné, že při té cestě, vlastně nejenom jak se říká, že cesta je i cíl, takže při té cestě taky náhodou objevím nějaká krásná místa. Tak na to se těším. No, k těm snům. Kam máte plán, že se vydáte po době covidu? Tak já právě doufám, že si splním nějaký tady tento, jak jsem říkala, teďka vyjmenovala, že si splním nějaký ten sen. No určitě se zajedu ohřát třeba zase do Egypta, protože tam už je teďka teplo. Ale máme taky takový, to už tady říkala i paní Sejdlová, máme takový sen ještě, zajít si tu pouť Santiago de Compostela. Nevím, jestli to vyjde letos, ale to je taky takový cíl. No a potom nic konkrétního, raději se nechám překvapit, že něco vyjde a něco hezkého se objeví, na co budu potom moci vzpomínat. Pamatujete si, kde jste byla v životě na první dovolené? Je, tak na první dovolené to jsem asi ještě byla s rodiči v zahraničí, pokud myslíte takhle. Ano. Takže první, jak říkám, já jsem to husákovo dítě, takže pro nás výjezd za hranice byla velká událost, to nebylo letecky se vším komfortem. To třeba ještě byly 2 dny v autobuse a byli jsme s rodiči ve Španělsku a potom vlastně v Itálii, tak to byly asi takové první zahraniční cesty, co bych řekla, no, ještě s rodiči. A byla to velká událost, protože, jak říkám, pro mě, jako pro nás to byla taková vzácnost trošku. Museli jsme si na to počkat, na ty zahraniční dovolené. Jinak prostě dětství to byly dovolené v kempu a prostě v chatkách pod stanem. Někdo by mi to neuvěřil, že i já pod stanem, ale opravdu i takové byly dovolené prostě, no, na mého dětství. Dozvěděli jsme se o vás zajímavost, že byste si ráda zkusila jednou práci cestovní delegátky, je to pravda? Je, tak přece jenom se vám něco podařilo takhle někde vyhrávat na mě. No, to je asi takový sen, to bych si chtěla zkusit vlastně, protože to cestování mám ráda práci s lidma, takže si myslím, že je to takové úplně úžasné spojení a opravdu bych si to třeba chtěla i zkusit žít v zahraničí, takhle prostě, jaké to je, a zda by se mi to vůbec líbilo, ale dokud člověk něco neskusí, tak nemůže zjistit, jestli se mu to líbí nebo ne, takže to máte pravdu, no, to je sen, snad jsme ho ten sen nezakřikli, tím, že jsme ho teďka nahlas takhle pustili do světa, no. Přijímáte ráda různé cizokrajné styly a kultury, které máte nejraději? Tak teď už začíná být teda dusno, teď už začíná být dusno, tak ano, já mám takovou pověst, že jsem taková multikulturní, ano, já mám ráda takové jiné ty životní styly. Určitě mi očaroval ten svět toho orientu. Ten svět těch džinů, těch kouzelných láhví, těch barevných, třpytlavých látek, vůně vonných tyčinek prostě. Takže to mi určitě očarovalo, ale je vždycky fajn takhle něco nového poznat. Něco nového, co třeba ani nečekáte, takže to je vždycky kouzelné, když něco nového objevíte a třeba zjistíte, že už se k tomu nechcete vrátit, anebo právě je to pro vás tak kouzelné, že se k tomu začnete vracet vlastně dál. Takže asi ten svět toho orientu, to je takové, pro mě takové nejlákavější. No. Mám ráda i tu hudbu, kulturu, takhle, svátky, modu, takže to jo, no. Takže už jsme slyšeli, že nemáte moc ráda sporty, ale i přesto jste byla na raftu. Nemůžete nám něco říct více o tomhle určitě úžasném zážitku? No, bylo to. Já mám ráda takové výzvy, jo?
Podsamcať, ale ráda takové nějaké výzvy mám. A to jsme tehda byli ze školy s paní učitelkou Liškovou, Sajdlovou, s pančelkou Svrčinovou, snad jsem nikoho nezapomněla. A byli jsme, ano, na raftu, jeli jsme klidnou řeku, no ale byl to úžasný zážitek, protože, jako líbilo se mi to, bylo to moc fajn, užili jsme neskutečnou legraci, prostě bylo to boží, no a ano, asi holky, to vám asi neprozradili, ale já jsem na ty rafty jela asi tak jako nepatřičně oblečená, měla jsem takové růžové tenisky a když se potom stalo, že jsme museli přenášet raft, a já jsem se strašně divila, že musím vylézt na břeh, že to nebudou teda přenášet se mnou, tak jsem se prostě v těch růžových teniskách zabořila, jak jsem tehda začala křičet, že až do pekla, že mám nohy až v pekle, protože bylo to pro mě takové nečekané a bylo to strašně fajn. Vidíte, hned si na to v pondělí pospomínám s nima a zjistím, kdo ty rafty teda proflákl, protože to už je taky pekelně dávný zážitek, to musím říct, no. Ale teďka trošku odbočíme. Co děláte třeba ve volném čase? Tak ve volném čase já ráda čtu. Ráda tady chodím do přírody ven, ráda jsem s přáteli, mám ráda lidi. Jestli se mi zeptáte na zvířátka, tak já tady asi moc pozitivně neodpovím. Mám ráda lidi, ráda chodím do přírody, ráda chodím do divadla. To mi teďka jako chybí, na to se už opravdu těším. Či až se svět uzdraví a všechno se vrátí do starých kolejí, tak si zase zajdu do divadla, ráda cestuju. Teďka jsem také propadla trošku pečení, mám novou troubu, musím říct si, takže peču. Zrovna před rozhovorem jsem si ještě připravila jedno těsto, mám takovou výzvu dělat tartaletky, takže to mě teďka taky baví a ráda se učím nové věci, takže teďka vlastně toho času, kdy člověk musel být doma, bylo spousta. Takže jsem se přihlásila v září v naivní víře, že se naučím kaligraficky psát do kroužku kaligrafie, který jsem ještě ani jednou nenavštívila. Takže to mám takovou, ale mám už takovou chuť do toho, takže doufám, že brzy se to začne a začnu tady se taky tím zabývat. No a ještě ráda teďka každý den poctivě trénuju italštinu na Duolingu, takže to je teďka taky takový kousek toho volného času, tomu věnuju, no. Sport tam nikde není. Takže alespoň žádný takový nějaký divoký nebo něco takového, no. Jak já sobě říkám, sport je pro mě takové sprosté slovo trošku. A ještě k té knížce máte nějakou oblíbenou? Tak asi vím, co nemám ráda, co nečtu ráda. Já nemám moc ráda, respektive vůbec nemám ráda takové jako fantasy nebo něco takového, ani takové nějaké hororové příběhy. Mám ráda, když to jsou příběhy, které jsou nějak založené na pravdě, takže potřebuji asi ráda čtu, když je tam nějaký takový příběh. Trošku romantice se taky nebrání, může tam být něco takového. Mám ráda i historické knížky, ale zase ten příběh, když tam je, tak je to takové fajn. Vždycky chodím do knihovny, knížky si už teda z nějakých prostorových důvodů moc nekupuju, takže chodím do knihovny a tam si vždycky vyberu, co mi tam nějakým způsobem zaujme, co mi prostě ťukne, tak je to takové. Tak vždycky nějakou knížku hezkou potkám a přečtu si ji. No. Tak já už se nám hodně prozadila o vašich koníčcích a zálibech, ale máte nějaké třeba ještě záliby, na které třeba teďka nemáte čas, nebo vám to tahle situace nedovolí? Tak, jak říkám, asi jsou to spíš takové, že to, co člověk teďka nemůže jako dělat, takže jsou to právě ten kroužek, kam jsem se přihlásila, ta kaligrafie, ale hlavně to divadlo, to mám jako hodně ráda a tam to bohužel teďka nejde, takže to už doufám, že se také co nejdříve a napraví. Jinam, jak mi takhle nic nenapadá, protože říkám si, kdy člověk bude mít takový větší prostor asi než teďka, kdy opravdu se ten svět takhle sklidnil všechno a najednou prostě ten čas jakoby člověk má ho víc a to je někdy takový problém, že člověk spíš musí řešit s tím časem. Je to takové, je to jiné, celý svět je teďka jiný, tak doufajme, že si z toho odneseme to dobré, no. Máte nějakého domácího mazlíčka?
Nemám, neměla jsem a mít nebudu. Já teda, oni, to se taky asi o mě ví, nevím, jestli to je cílená otázka, ale já teda na zvířátka nějak nejsem. Nejsem ten zvířátkový, ten mazlicí typ. Vyrostla jsem na vesnici, my jsme zvířata chovali a já mám zvířata spojená s takovým jako s užitkem. My jsme chovali zvířata, u nás se zvířata jedla. Ne teda psi a kočky, to ne, ale i ten pes prostě. Pes hlídal barák, kočka lovila myši a měli vždycky nějaký takový jako užitek. Já ne, jako doma u našich mám kočku, uhladím ji, mám ji ráda takhle, ale nejsem ten typ, že bych tady se těšila a tady měla nějakého pejska, ne, a ani potom nějakým způsobem asi netoužím prostě. Takže jakých zvířat se štítíte a proč? No tak jako to mám jednoznačnou odpověď, prostě to jsou pavouci. To jako, to takhle prostě je a když se tady objeví pavouk, tak to jsou šílené manévry, to prostě pavouci, to je opravdu. Kdybych se mohla jednoho zvířete ze světa zbavit, tak mám jasno a pavouci končí, no. Stala se vám někdy nějaká vtipná nebo zajímavá příhoda se zvířaty? Jsme jeli na velbloudu. Pokud jste někdy jeli na velbloudu, tak víte, že to je úplně kouzelné, když se na něho sednete a teďka vlastně jak on vstává a potom zase zpátky sedá, tak je to přes ty přední klouby a letíte dopředu. Takže je to takové opravdu kumšt se na tom udržet, takže to je vždycky takový opravdu vtipný zážitek, abyste z něho nespadli. A to, jako, takže to mi takhle napadlo asi jako nejvtipnějšího, co já se zvířatky prostě mám. No. Jinak, jak říkám, mám z nich respekt spíše. A takhle. No. Teďka trochu odbočíme. Už jste zmiňovala, že vám chybí divadlo. A co ještě vám chybí v této době? A co naopak vám teďka nechybí? Myslím si, že já asi začnu tím, co mi nechybí, protože vím, že ta doba teďka se hodně takhle sklidnila, zjednodušila, takže myslím si, že je taková, vnímám ji jako méně stresovou. Takový klid, pohoda, že člověk si vlastně uvědomí, že opravdu někdy ten náš život byl opravdu neskutečně hektický. A mám pocit, že teďka se to skutečně sklidnilo, takže to mi ten stres a ta rychlá taková doba, kdy jenom prostě sekáte termíny, máte strach, ať na něco nezapomenete, tak to mi asi nechybí, no. A co mi chybí, tak to jsou prostě takové ty, asi i ten obchod, že si může člověk zajít koupit nějaký hadřík, vyzkoušet si to, zajít si potom taky na to kafe, to prostě, a když k tomu máte ještě ty správné parťačky, tak je to prostě úplně taková ta dámská odpolední jízda s kávou, s nějakým nákupem, prostě, jo, to určitě to chybí. I to kino neříkám, že pořád zmiňuji divadlo, kino mám taky ráda, ale prostě asi tomu divadlu dávám jakoby přednost, ale taky jako film, nějaký nákupek a káva, tak to je luxusní odpoledne, které doufám, že zase se taky brzy vrátí a zažiju ho. No. A byla jste na nějaké soutěži v životě, nebo byste chtěla jít? Tak já jsem asi, myslím si, že nějaké ambice mám takhle, že soutěživá jsem, ale jako jestli myslíte nějakou televizní soutěž, tak to teda jsem nikdy nebyla. Klobouk dolů před těma, kteří byli, to asi pro mě už tady toto trauma, jakoby teďka. I když je to paradox, protože ve škole taky, že jo, máte vždycky, jakoby, je to taky takové malé divadlo, máte ty posluchače, takže já asi mám z toho strach, ne, stydím se, nešla bych nikdy do žádné televizní soutěže, vůbec ani potom netoužím, takže to ne, no. A už byste slyšeli, že máte teda cestovatelské sny a nemáte třeba nějaký životní sen nebo přání, kterého byste chtěla dosáhnout, nebo popřípadě jste dosáhla? Tak, no ten, takové to přání, ten sen je splnit si co nejvíce těch snů, které vlastně přicházejí, pokud ty sny, tak já to takhle beru, že pokud máte pořád nějaké sny nebo něco i nového, něco, co vás žene dopředu, takže je to dobře. Pokud už nic nemáte, tak to už to můžete zabalit, když je to konečná. Takže takhle to prostě beru, pořád ty sny mít, jít za nimi a co nejvíce si jich splnit.
se tak odpověděla více abstraktně než konkrétně, ale já se bojím, co když bych nějaký třeba zakřikla, takže prostě si ty sny plnit. Tak už se blížíme pomalu ke konci, tak chcete na závěr něco říct svým žákům? Já už se těším, že se vlastně zase všichni setkáme ve škole, protože ta škola bez těch dětí nebo i takhle s tou rotací, když je prázdná a tichá, tak to není ono a doufám, že já mám takovou zkušenost, že všichni se jako žáci do školy těší, že konečně objevili, že ta škola není jenom místo, kde je všichni jako drtí, mají tam testy, písemky a nepříjemné věci, ale že tato doba nás naučila tu školu mít ráda a těším se, že se tam zase setkáme a že vlastně s tím novým pocitem, že tu školu máte rádi, si to budete užívat a budete se do té školy těšit i nadále. Tak my vám děkujeme moc za rozhovor, doufáme, že jste si ho užila a loučíme se s vámi. Naschledanou. Naschledanou, hezký víkend. Naschledanou. Vám taky. Naschledanou. Naschledanou. A vy, milí diváci, děkujeme vám za zhlédnutí tohoto rozhovoru a doufám, že se uvidíme u dalšího rozhovoru a dáte nám like, odběr a něco nám napíšete do komentářů. Takže na viděnou u příštího rozhovoru.